máme půl hodiny. Už je čtvrt hodiny. Vás vítáme na našem kanále Máma v Německu. A dneska tady máme novou hračku. Ano. A tou hračkou je sice Hledá se Dory. Je to hra, která je určená pro děti od 4 let. Je určená pro 2 až 5 hráčů a trvá přibližně 10 minut. My už jsme si ji zahráli. Je to fakt super hra. Ano. Možná, že už ji znáte, Kačenka už ji zná ze školky. Ano. Ale jinou verzi jste měli, viď? Ano, my jsme měli oblečení. Tady vlastně to je trochu těžší verze, protože tuhle ty postavičky z pohádky Hledá se Nemo, jako je docela jako náročný poznat. Jako. Jako, a už ty názvy, jo? Tak tam třeba jako vlastně máte teda Nemo, Dory, to teda jako známe. Jo, ale pak třeba Marlin, takhle se jmenuje tatínek od Dory, nebo Tryskáč. Jo, Tryskáč. Jako náročný, třeba Sasanka, to jako malý. A nebo Perla. Neznají, no, takový jako názvy. Ale to je teda jako jedno. Hru nám dodala firma ADC Blackfire. Ano. A vy si hru teda můžete objednávat na stránkách www.hraj.cz. A já bych vám teda jako ráda řekla, že tato hra obsahuje 5 her. My vám dneska představíme pouze jednu tu hru, kterou si zahrajeme. A jinak teda Kačenka vám rozbalí balení. A jak uvidíte, hra obsahuje teda krabičku a kolečka, kartičky. Je tam teda 30 hracích kartiček, které mají na sobě symboly. A vždy budete hledat 2 stejné symboly. Takže abyste vyhráli, musíte najít vždy shodný symbol dříve než ten druhý hráč. Ano, takhle se to hraje prostě. Tak, jinak teda máš ukázat, že máš bystré oči. A kromě těchto hracích kartiček jsou tu ještě 3 kulaté návody. Ano. A takhle teda vypadají teda ty kartičky. Jak říkám, je jich 30. Z jedné strany vlastně vypadají takto. A z druhé strany vlastně mají na sobě ty obrázky. Kolik jich je tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 symbolů. Vždycky 6 symbolů tam jsou. A 2 vždycky schodí, musíte nalézt. Není to jen tak teda, jak vidíte. Tady třeba máme schodní symbol. Tohle z toho raka. Rakouští. Rak poustevník. Je to prostě rak v plechovce. Ano, zdá se. A my si teda hru zahrajeme. Ještě bych se vám chtěla jakoby říct, že kdo teda hru bude objednávat, tak určitě ho bude zajímat taková zajímavá historie té hry, protože tu hru objevil nebo vynalezl nějaký matematik. Prostě si o tom můžete dočíst na stránkách firmy. Máte teda v popisku. A my jdeme na to a jdeme hrát. Ano, jdeme hrát. Takže nejdříve samozřejmě karty zamícháme. My jsme zatím vyzkoušeli pouze jednu z těch 5 her. Takže vy samozřejmě můžete do komentářů napsat, jak se vám hra líbí. A jestli už jste vyzkoušeli i jiný ty hry. Možná, že pro vás natočíme někde ještě jiný video, kdybychom si zahráli třeba ještě jinou hru, jo. Tak jsem to nějak zamíchala, ty karty. Tak, připravíme druhou kameru. Takže nejdříve by si měla každému dát jednu kartu. Neměla by teda si vidět, co dáváš za kartu. Takže by to mělo být vlastně jakoby obráceně to dávat. Tak. A vy vlastně máte teda každý jednu kartu. To je moje karta, to je Kačenky karta a zde máme teda pakl. A na této kartě jsou teda těch 6 symbolů a my hledáme ten shodný. Takže otočíme. A kdo dříve řekne shodný symbol? Takže... Špagety! Tak přesně tak, špagety. Kačenka teda uhádla, ještě neber. Ale samozřejmě se to tak nemenuje. Jmenuje se to správně, teda myslím, že je to nějaká sasanka.
Je tady teda problém, že my jsme tady jako v té knížce teda jakoby našli popisky, jak se ty jmenují ty symboly, ale jsou to teda jako příklady těch symbolů, takže zde nejsou všechny. Takže než začnete teda hru hrát, tak bych vám doporučovala, abyste si ujednotili název vždycky pro tu danou věc, no. Tak, abyste se potom nehádali. Takže vezmi si teda tvoje hranolky a jdeme dál. Vír! Nebo vír? Vír. Vír je to, ano. Nemo! Nemo, ano, to je tady chyták, protože tady je totiž Nemo i Marlin. A Nemo má malou ploutvičku, viď? On je tady znetvořený. Tak ano, správně Kačenka uhádla Nemo. Marlin! Marlin, ano. Marlin! Kačka si rozhodla. Marlin! Marlin! Duha! Duha! Rakousty čísla jsem měla. Rak pustení. Zámek. Já už to vyvěděl. Pojď kousky vír, blíž, vír, aby viděli. Vír. Vír, ano. Jsi měla raka, vrátím na to. Mušle. Ano. Vyhrává ten, kdo uhádne víc obrázku. Dvě ryby modrý. Ano. Zámek. Dory! Dory jsem měla! Čísla! Ano. Je tady nějaký stejnej? Jo. Rejno! Rejno! Tam byl, ježiši, já jsem špatná. Kytka! Kytka! Vlna! Vlna! Tenhle sen, rak, jak se jmenuje ten červený chobotnice? Ano. Špagety. Ano. Špagety. Jednu hranolky, jednu špagety a všude to sasanka. Jako. Vidra je to? Nebo bubr? Nebo co? Vidra. Vidra. Tak. A jsme u konce. Lachtan černý. Strom. Ano. I máma měla strom. Taky velký, nevidím ho. A konec. A takže počítáme. Takže tady pojď na kameru. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jedenáct, dvanáct, třináct, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takže gratuluju. Jak vidíte, mi se moc nedařilo. Já jsem přemýšlela nad tím, co říkat, když to vyhrála jako. Takže ale nevadí, maminka prohrála, Kačenka vyhrála. Ale jak říkám, je to dobrá hra. Určitě znáte. My si ještě zahráme další hru a s váma se chceme rozloučit. Mějte se krásně, mějte se fanfárově a budeme se těšit u dalšího videa opět za 14 dní s hračkou od firmy ADC Black Fire. Přesně tak. A nyní vyhlásíme vítěze z minulého kola, který vyhraje 3D Pera. A vítězem se stává on. A samozřejmě budeme kontaktovat a hračku nebo 3D pera si užij, nebo užij, nebo užij, nebo užijte. Nebo užijte. A určitě nám pošli fotku a tvůj názor na tu hračku. Takže ahoj. Čusí, čusí, dory, dory. Pali, pali, paličky. Dobrý, katu.